Lidi, já vím, že to moc lidí nezajímá, jo, nějaký myšáci, hlodavci, jo, malí živočichové a podobně. Ale je paradoxní, že na těch nejmenších věcech, na úbytku těch nejmenších věcí, můžeme pozorovat největší změny, které se dějí. Jo, když si to vezmeme, tak není náhoda, že prostě ubývá hmyz, co se nám rozplácne na přední sklo auta, jo. Není náhoda, že Raboš Polní a další myšáci jsou normálně ohrožené druhy. Jo, to je jenom důsledek toho, vemte si, co kdyby nebyli mravenci, co by to znamenalo, kdyby najednou na světě nebyli mravenci, tak by to asi znamenalo, jo, že jim bylo to místo k životu, to životní prostředí, jo. A to znamená třeba v tomhle případě trávníky, jo. Najednou bychom zjistili, že nemáme svět bez trávníků, no a podobný to je s hrabošema, podobný to je s hmyzákama veškerýma, jo, který jsme jen těžko v létě mohli dostat prostě s vodou z ostřikovačů, prostě z předního skla za pomocí stěračů. Jo, a já si myslím, že by se to vůbec nemělo podceňovat, protože na těch nejmenších věcech jsou vidět ty největší změny, které se vlastně v tom okolí, v té krajině dějí.